Takže ještě jednou povíme si něco o tom, jak funguje celý ten toolchain. To znamená prostě cestu té součástky od toho modelu, toho STL, až po to, že budeme tisknout. Já vám tady asi nejdřív ukážu nějaký ten STL model. Tady máme třeba tu moji tiskárnu, jestli se to otevře teda. Dobře. Tak, ještě vypadá. Dobrý. Ono to nahrává celou tu obrazovku, takže to není úplně. Tady otevřeme třeba ten Xcarriage, to je součástka, kterou jsme měli a tiskli jsme ji. Jo, tady vidíte celý ten model. Je vidět, že to je celý prostě uzavřený model, jak říkáte solid. Jo. A ten model, kolikrát ty STL jsou i špatný, to si pak řekneme, co s tím dělat, když vám ten slicer, ten program, který to řeže, o kterém si povíme za chvilinku, řekne, že to STL je díravý. Jo. To si povíme za chvilinku. Tak, máme takovýhle STL, budeme třeba pracovat od teďka s tou Xcarriage Repair. To STL samo o sobě neslouží pro tu tiskárnu. Když pošlete tiskárně STL, nebude vědět, co s tím má dělat. Tam je procesor, který není schopný tu součástku nařezat na ty vrstvičky a spočítat, kolik ta hlava má. Takže se použije, jak už jsem zmiňoval, software, který sliceuje ten objekt, to znamená, že ho nařeže na ty jednotlivé plátky, tak jak si nastavíme. V našem případě na tomhle workshopu a obecně asi teďka nejvíc používaný je program, který se jmenuje Slicer. SLIC3R. Jo, ta trojka má být asi nějak cool, nicméně ten program funguje skvěle, asi úplně nejlíp. Všechno to, co dělá hodně rychle. Já vám ukážu, kde se nechá stáhnout. Tak, já si dám New Window, dáte slicer.org, zase, jak říkám, s tou trojkou. Já to tady ještě takhle zvětším. No. Děláte si srandu z Maca, ale tohle vaše Windowsy neumí. No. Tak, já koukám, že my tady máme teda všechny ty počítače Windows. Tak si stáhnete binárku, což znamená zkompilovanou verzi, tím, že tady poklikáte na to Windows logo. A vyberete si úplně tu poslední verzi, což je v našem případě 0.7.2b. Jo? Ta je stará teda skoro měsíc. Já jsem ale zmiňoval, že ten software se vyvíjí hrozně rychle. Když byste měli náladu a byli jste nějak technologicky zdatný, nebo kdyby nějaký váš kamarád se do toho chtěl pustit, tak není složitý si to zkompilovat nejnovější verzi ze zdrojových kódů. No, to uděláte tak, že se pak dostanete tady na GitHub, kde je ten vlastní zdrojový kód zpracovávaný. A tady se můžete podívat, jak rychle se vyvíjí. To jsou commity, to jsou příspěvky. Jo? Včera byl jeden, 10. byly 2 commity. V podstatě každý den je tady, každý ten řádek je jeden update, jo? Nebo něco přidaného. Takže, jak říkám, ten software se vyvíjí ohromně rychle. A v podstatě každý druhý den se přidá nějaká nová funkce. Takže já doporučuji sledovat ty nové verze, co to jde. Jo? Protože ve spoustě těch věcí ve spoustě případů jsou to docela užitečný a mají vychytát. Tak, když si stáhnete tu verzi, pro ten Windows, stahujete nějak? Jde vám internet, všechno? No, já už jsem pomykal na ten Windows. Jo, která ta verze tam byla? Ta je 0.7.2b. Tohle, jo? Tak. Já teda, abych netrhal parku, tak já si stáhnu poslední pro Maca, to je taky 0.7.2b. Teďka se nám to chvilinku bude stahovat. Jak to vypadá dobře. A pak už ho spustíme.
Jak vám to stahuje? Já už to zkoumám, že se dívat. My už máme staženo. Tak já si to otevřu. Vy už byste taky měli každou chviličku staženo. Ten program by měl vypadat asi takhle, když ho pustíte. Tak. Shodujeme se. Máte tam, já se podívám radši. Já jsem viděl novou verzi, která už měla nějaký interface. Nemá. To je správně, aby jsme byli nějaký konsistentní. Já třeba pak vám ukážu na tom počítači vedle novější verzi, která má i možnost naskládat si víc těch objektů na jednu tu podložku. Jo? Ale pro konzistenci zatím projedeme tady to. Ne, nemusíš, já říkám, já tady celou nahrávku pak dám online, tak si to můžete projít. Jo? Tenhle ten software, ještě jednou to zopakuju, vezme ten STL soubor a nařeže ho podle těch nastavení, co tady ve všech těch položkách jsou, na ten G-kód. Ten G-kód už jsou vlastně příkazy, jednoduchý, prostě jdi sem, jdi tam, vyextruduj, nebo vytlač u toho tolik a tolik plastu. Nic složitýho, prostě jednoduchý. Vždycky, když otevřete ten slicer, tak on si nepamatuje ty nastavení, což je jakoby, je to schválně. Vždycky vy musíte si dát načíst to nastavení, jo? Což dáte s tlačením load config, získáte to nastavení, nebo získáte. Já tady mám nějaký třeba prep, tady mám workshop 075, s tím já jsem tisknu teďka ty součástky pro tenhle workshop. Tak to otevřeme. Tak, pak je to nahoře několik záložek. Já vám zběžně řeknu, co každá z nich dělá a co ta její změna ovlivní. Takže v první záložce Print Settings máme takovou podmnožinu nastavení, která se jmenuje Transform, jo, jakoby modifikace té součástky. Vy ji můžete zvětšit, zmenšit, což dělá to Scale. Když je tam 1, tak je ta součástka 100% tak velká, jako je v tom STA. Když dáte 1,5, bude 1,5 krát větší. Žádná paketová věda. Rotate je jednoduchá rotace po z-kové ose. Když tam budete mít součástku, která je v modelu takhle, otočíte o 90 stupňů, tak se otočí takhle. Jednoduchý. Kolikrát se nechá použít? Když máte třeba objekt, ta podložka má 20x20 a vy chcete tisknout něco, co má 22 cm a je to dlouhý, tak si to otočíte o 45 stupňů a vytisknete to diagonálně. No, k tomu se to nechá použít. Tak, když chcete víc těch součástek stejných, což když použijete tuhle metodu na znásobení toho počtu těch součástek, tak je to rychlejší, než když je znásobíte přímo v tom STL. Protože ono to jednou nařeže a pak to skopíruje. Jo? Takže vy si tady dáte duplicate a lepší je používat grid. To udělám hříšku z těch součástek. A tady si nastavíte v tom copies grid, si nastavíte, kolik chcete. Když dáme tady takhle 3, než ale 3, tady dáme 2, tak to bude 3 v řádku a 2 řádky, takže 6 součástek. Jo? Distance between copies znamená vzdálenost mezi těmi jednotlivými kopiemi. Všechno jednoduché. Tady se nastavuje teda ještě velikost v milimetrech. Když není udáno jinak, tak je to v milimetrech. Tady je velikost té podložky zadaná, tady je 20x20. Ono podle toho si to vycentruje ty součástky. Jo? Když byste dali 30x30, tak střed to udělá 15x15.
Další podmnožina těch nastavení je accuracy, neboli přesnost. Já bych to úplně takhle neoznačil, protože je to jenom jenom jedno tam ovlivňuje tu kvalitu a nemusí to znamenat přímo přesnost. Jo? A ta přesnost je určená i spoustou dalších nastavení. Nicméně, takhle toto je udělané, tak s tím budeme pracovat. Asi jedno z nejhlavnějších nastavení, výška vrstvy, layer height, zase v milimetrech, a tady je 0,4 mm nastavená výchozí. Což pro tu jehlu, která to je nastavená 0,5 mm, si myslím, že já osobně je moc. Pokud byste chtěli nějaké doporučení nastavení, tak já doporučuji podívat se na kalkulator.josefprůša.cz. No, zase vám to tady zvětším. calculator.josefprůša.cz, kde já jsem udělal takovou jednoduchou prostě webovou aplikaci na třeba doporučení nastavení pro tisk. Jo? Tady si vyberete jednoduše velikost jehly 0,5, 0,35, 0,4 a tak dále a ono vám to spočítá nebo vyplivne takový nastavení, který pravděpodobně bude fungovat docela dobře pro začátek, abyste nemuseli hádat. Jo? Takže mi dáme 0,5, tady vám to vypíše, že výška vrstvy by měla být 0,3. Tloušťka toho materiálu by pak měla být aspoň 2x tak větší, já nastavím 2x2. To zajistí, že ten objekt bude pevný. Jo? Když máte tu výšku té vrstvy 0,3 a šířka bude 0,66 nebo 0,7, tak se ten plast bude muset hodně připlásnout na tu vrstvu pod tím. Když byste ultimátně měli třeba 0,3 výšku vrstvy a 0,3 šířku té linky, tak to tam položí jenom vlastně ten soudek toho plastu, který bude takhle velký, a žádným způsobem se nepřimáčkne, takže ten objekt bude křehký. Jo? Takže doporučuji alespoň 2. To vám ukážu pak, kde se to nechá nastavit. Jo. Taky tohle nastavení pak ovlivní maximální úhel toho přepadu, co jsme schopni vytisknout. Vezmeme si, že budeme tisknout součástku, která se takhle bude rozjíždět. Jo? Tak když dáte tu šířku 2, tak přesný úhel, který to zvládne maximálně je 45. Jo, protože vlastně to bude, když si to rozdělíte vejpůl, tu linku, tak tam bude 0,3 mm výška 0,3. Je to jasný, proč tak je. Když tady dáme třeba 3, tak by se nám to mělo přepočítat a vyhodit nám to tam další úhel. Jo? To je, když dáme 3 šířku, což bude v tomto případě 0,9 mm ta linka, tak ten maximální úhel bude 56 stupňů, přibližně. Jo. To jsou všechno prostě odhady, záleží i na těch teplotách a tak dále. Když tady dáte nějaké nastavení, který by nemělo fungovat, tak vám to tady vyhodí chybovou hlášku nebo aspoň varování s nějakým stručným vysvětlením, proč asi. Jo. A tady je i nějaký základní informace. Tady od tohle nastavení si můžete jednoduše odpíchnout a já to používám celou dobu a ty nastavení produkují pěkné součástky, produkují pevné součástky a je to celkem jednoduchý uživatelsky. Ak si nějaký doplnění k těm nastavením, a tady dávám třeba 2,2. Já jenom, že když budete používat se světlem jako často stane, když se tomu budou lidi divit, že default skateboardi vlastně pokud nemoc laser, tak to bylo nejčastější, byl nějakých 1,8 a měli pocit, že to bude. Což ono je to jako vlastně je to pěkná, jako když je to úzký, tak jako ty součástky jsou třeba jako jemný detaily jsou o něco detailnější, ale ten zisk za tu kvality
vrstvy mezi sebou tolik nedrží, to většinou nestojí. Jo. Já ještě asi vysvětlím, proč to tak je. Když vy si vezmete, že ta linka bude třeba 0,9 mm tlustá, když použijeme jak to nazvat česky, to width over height. To je poměr šířky k výšce vrstvy. Jo. Když použijeme 3, to znamená, že budeme mít třeba 0,9 mm tlustou tu linku, tak třeba když budeme chtít vytisknout roh, tak ten bude mít vždycky poloměr alespoň 0,45 mm. Prostě, že jo, my kreslíme v podstatě štětcem, který má průměr 0,9 mm. A to nás omezuje v těch detailech. Když tam budete mít na tom modelu detail, který bude velký 0,2 mm, tak se tam pravděpodobně ztratí. Jo? Takže proto lidi radši používali tenčí. Jo? Ale zase, jak jsem říkal, když použijete třeba 1, tak už se tam položí jenom ta trubička nebo jenom ta hadička a už to na sobě nedrží. Takže doporučuji používat to takhle v nějakých těch rozumných mezích. Tak. Já se asi vrátím zase zpátky k tomu sliceru tady. A projedeme si další věci. Tady je first layer height ratio, což zní hrozně kriticky. Nicméně je to jenom zase poměr výšky první vrstvy k ostatním. Protože kolikrát se třeba stane, že ta podložka dostatí úplně přesně rovně, kolikrát složitý, nebo nastavit tu výšku tak na tou podložku, aby to bylo úplně ideální. Může dát spoustu práce a nemusí to být úplně spolehlivý. Tak se třeba dělá, že si ta první vrstva vytiskne vyšší. Jo? Že tam bude víc toho plastu a pak je ta možnost, že se vám to povede vytisknout ta první vrstva, která je kritická, protože celý ten objekt drží na té podložce. Ta možnost, že to vytiskne dobře, je větší. Jo? U těch trysek, co máme my, u toho 0,3 mm, což je taková ta výchozí velikost té vrstvy, to není takový problém. A když máte třeba 0,25 mm jehlu a výšku vrstvy 0,1 mm, tak je problém trefit to tak, aby na celé té podložce byla úplně stejná výška. Že? Protože tam, jakoby, když to bude o 0,05 mm mimo, tak už je to půlka vrstvy a je to problém. Takže když si tady dáte first layer height ratio na třeba 3, tak z té vrstvy 0,1 se rázem stane vrstva 0,3. Jo? A ty další už budou tak, jak jsou nastaveny. Takže vy si tím pomůžete, že ta první vrstva bude jednodušší na tisk správně. A tam jakoby ten rozdíl těch detailů není na té jedné vrstvě velký. Jestli mě chápete. Jo, je lepší, když ta jedna vrstva bude tlustší, než aby tam bylo prostě 3 vrstvy místo toho, které by byly špatně vytištěny. Jo? Tak. Pak je tu další možnost, ještě infill every n layers. To je docela pokročilá volba, doporučuji zatím nechat to na jedný. To způsobí to, že když tam dáte třeba 2, tak to vyplní každou druhou vrstvu. Jo? A slouží to k tomu, že když to správně nastavíte, jste pak schopni vytisknout vnějšek toho objektu třeba na 2násobným nebo 3násobným nebo 4násobným rozlišení než ten vnitřek. Zatím to nepokojeme. No, jak říkám. Já jsem tady to už dělal asi 2 roky nazpátek, právě na tom starém sliceru. Povedlo se mi to udělat na ten jeden objekt třeba, ale dalo to tolik práce a musel jsem to dělat ručně. No. A ta automatizace tohohle procesu není úplně jednoduchá, takže nechte to na jedna a uvidíte, jakoby začnou to lidi používat a pak já nevím, jestli se budeme nějak udržovat v kontaktu, nebo jestli založíme nějakou prostě. Nejlepší bylo, teď mě to ještě napadá, když si dáte reprap.cz, reprap.cz, tak tady je rozcestník, kam se dostanete. Jo? Je to tady rozčleněné na anglicky a česky. Protože spousta lidí, jakoby třeba na workshopech, nejsou úplně zdatní anglicky, tak aby to bylo jasné. Protože jinak jakoby stránky projektu jsou kompletně v angličtině a celá dokumentace je z 99% anglicky. Jo? Větší země si to překládají, takže třeba jakoby německá dokumentace, ale je to pořád jen zlomek toho, co je anglicky. Ale docela, co by mohlo být fajn, je tady český fórum,
na reprep.org, kam se dostanete z toho rozcestníku jedním klikem. A tady prostě můžete postovat dotazy a můžeme si tam třeba i měnit nastavení, jo? Že já tady můžu udělat prostě RepRep Workshop 2012 prostě u mě, jo? A můžete si tam sdílet ty svoje prostě postřehy, co a jak šlo. A když tam postanete nějakou otázku, já vám na ní odpovím, tak i ty ostatní to uvidějí. Jestli chápete. Jo. Tak, aby jsme to nemuseli všechno dělat po e-mailu. Jinak jsou tady třeba i poptávky třeba koupím díly na RepRep, takže kdybyste chtěli, tak můžete někoho tisknout další díly. A i když on asi, pokud máš ještě zájem, můžete vytisknout za 1700. No, já nevím, znáš Toma Petrželu? No, ten dokazuje to, že my v podstatě, jakoby, když Čechy jsou malí, tak se navzájem všichni tady neznáme. Já jsem o tomhle člověku nikdy neslyšel. A on tady přímo jakoby nabízí součástky na vytisk, takže má asi taky RepRep. Jo. Tak, ale zase jsem odběh od toho slideru. Já mám takovou tendenci hrozně jakoby se rozkecávat a brát to hrozně jakoby ze široka. Ale máme čas, takže to není problém. Další plugin, nebo další tady věc se jmenuje Skirt. Což můžeme to přeložit jako sukínka. Jo. A já to ukážu tady třeba, já otevřu ten program, o kterém si povíme později, ze kterého se tiskne, ale je tam vidět jakoby, jak ten tisk bude probíhat. Tak já tady třeba otevřu tu Xcarriage. Když se to načte. Tak. Tady je první vrstva. A ten skirt, ta sukínka, dělá tady ten oblouček okolo celého toho objektu. Jo. Má to několik využití. Za prvý, než začne ten vlastní tisk, tak se vytvoří dostatečný tlak pro ten tisk v té trysce. Když ta tryska se zahřívá, tak ten plast postupně jak se expanduje, vytýká. A když mášnete extrudovat, tak chvilinku trvá, než ten tlak obnoví, aby to mohlo tisknout spolehlivě. Takže to slouží na tohle. Další věc je, když to vytiskne to okolo, tak vidíte, jestli je dobře nastavená ta výška té vrstvy. Jestli nemáte třeba tu hlavu moc vysoko, moc nízko, jestli na jedné straně není výš nebo níž. Kolikrát se nechá udělat, jak tady třeba chlapi chtěli udělat ty kontramatky. Já třeba navrhuji, že když nám to dobře půjde, tak si uděláme nějaký držátka, přiděláme je na ty tyče a budeme pak schopni si tu výšku nastavit prostě během té první vrstvy. Já to tak dělám, protože asi z části jsem línej si to vychytat, aby se mi to pokaždý znulovalo přesně ve stejnou výšku, ale je dobrý prostě vidět to ze začátku, když poznáte na tom, že je něco špatně. Jo. Můžete si... Ano? Axi? Další věc je, že ten plast, který v té trysce zůstane, když tam máte třeba odměnný tisku, tak on je v té trysce pozvolna chladne a pak zase na začátku toho tisku pomalu se zahřívá, takže zahřátej poměrně dlouho. A u některých plastů je ten první kus, který se tiskne, má trochu jinou barvu třeba. Jo? Což právě jako skončí v tom skirtu a ne. Jo. Nebo ještě PLA, ten plast z kukuřičního škrobu, ten poměrně rychle degraduje a když ho tam necháte v té trysce, jak říkal teďka Ax, tak má i jiný prostě fyzikální vlastnosti. Je třeba o hodně křehčí. Tahle funkce, nebo tahle feature má ještě další využití. Vy si můžete nastavit nejenom loops, to znamená, kolikrát se to udělá okolo, že to udělá třeba 3 obkroužení. A můžete si nastavit i výšku. A to slouží převážně, když tisknete velký objekty, který mají problém s tím warpováním, jak jsem říkal, s tím prohýbáním těch rohů. Jo. Zmiňoval jsem tady bimetalový plátek, prostě, že jedna ta strana je studená, to se dá teplá vrstva, která se smršťuje, tak se to prohne. Jo. A tady to
vám v podstatě umožní vytisknout si větrolam okolo té součástky, takže na ní nepůjde studený vzduch a to teplo z té podložky se bude držet opravdu toho objektu. A tím pádem jakoby to bude spolehlivější. Jo? Někdo s tím má dobrý výsledky, někdo s tím má špatný výsledky. Já jsem u některých specifických věcí s tím měl fakt dobrý výsledky, takže fajn. Nicméně teďka, pokud si všimnete, tak ten skrt okolo je konvexní. To znamená, že to nejde jakoby dovnitř. Jo? Ve starších verzích byl nekonvexní, to znamenalo, že to šlo opravdu okolo toho objektu, což pro ten účel toho větrolamu bylo daleko lepší. No, nicméně to spotřebuje víc materiálu. Protože dovedete si představit, že když je tady prostě ten větrolam a ta podložka takhle jezdí, tak prostě ten vzduch se dostane sem. Jo. Že když to je milimetr okolo celého toho objektu, tak opravdu to má ten efekt požadovaný. No, když se to má to vysvětlí, aby to vůbec fungovalo, to záleží. Jakoby ono se to vždycky tiskne samozřejmě až s tím objektem. Takže záleží na tom, jak moc je ten objekt velký a určitě to bude vyžadovat nějakého zkoušení. Jo. Jinak třeba bych zkusil fakt aspoň půl milimetru, jo, spíš jen centimetr. Jo. Ale s tím, jak my máme upravenou tu podložku, tohle je potřeba fakt jen zřídka. Jo, to bylo spíš, se to k tomuhle účelu používalo předtím, když jsme používali třeba ten kapton, jak jsem zmiňoval, kdy už se to tak nechytalo. A nebo když se tiskne prostě na sklo samotný s PLAčkem a takhle další chytávky. Jo. Tak, já bych přešel dál. Tady je nastavení print settings, dejme tomu nastavení tisku. A tady už jsou věci, které ovlivní pevnost a vzhled toho objektu. Jo. Perimetr. Když se podíváme, perimetr znamená vlastně ta skořápka. Když se podíváme tady na tenhle tisk, tak tady ten objekt má 2 perimetry. Jeden je tady a druhý je tady. Jsou 2 skořápky. A pak teprve je ta vlastní výplň. Když budeme mít jenom jeden perimetr, tak bude jenom tady ten a pak už hnedka bude ta výplň. Bude samozřejmě o něco větší. Jo? Záleží, jak která je součástky. Já většinou používám 2 ty perimetry. Když chci něco, co je pevnější, když chci něco, co vypadá líp, mám třeba menší trysku, tak používám jenom jeden perimetr. Tak. Solid layers, to znamená pevné vrstvy, dejme tomu. Když dáme 3, tak první 3 vrstvy, zase se vrátím tady k tomu, tady je první, druhá, třetí a pak už je ta vlastní výplň. To jsou zase jakoby skořápky z toho jiného pohledu, že když v rámci celé té vrstvy. No, oddělíte ten objekt ze spoda, třeba vrstva má 100% vyplněnejma a až pak to začne počítat tu výplň, třeba tu voštinu, jak jste tady viděli, když to tisku. No, tam už se nastavuje tady fill density, což je vlastně hustota výplně. Tady zase to je poměr, je to tady 0,25, což znamená, že z 25% ten objekt bude vyplněný. 25 je dobrá startovní pozice, poskytuje to součástky, které jsou pevné. Tady ty naše součástky jsou teda taky z 0,25 infilem. To, co nám tam prasklo, tam byl problém spíš v tom, že třeba ten vršek toho objektu byl připojený s tím spodkem jenom opravdu na milimetrový spoj. Jo? Tam ani ten infill nebyl, tam byly jenom ty linky, ty perimetry. No. Nedoporučuji dávat úplně 100%, protože když je nějaká jakoby, malinká nepřesnost v tom nastavení dávkování toho plasku, což se třeba často stane a ten objekt to nějak jinak neovlivní. A když máte 100%, tak tam už je vidět, ten plast nemá kam uhnout. Ale když tam je ta voština, tak jakoby se to tam pořád vejde. Takže když byste chtěli plný objekt, tak doporučuji dát třeba 0,95. Jo, nebo 0,9. Souhlasíš? No, já jsem nikdy jako nedělal objekt, který měl víc než 0,45 a běžně tisku na 0,15. No, já taky, není vůbec, je to škoda materiálu. Jo.
A když to vyplníte třeba na těch 0,5, tak ten objekt je v podstatě stejně pevný, nebo úplně na těch součástkách pak můžete stát. Když nejedete. Další věc je, jo, pak spíš ta pevnost záleží na tom pozicování toho objektu. Dejme tomu, že byste chtěli tisknout šroubovák, nebo takovouhle tyč, spíš. Tak, když byste ji vytiskli takhle, tak to spojení těch vrstev nebo průřez toho je malinký, že? Je to těch 8 mm. A ta tyč se snadno zlomí. Když ji vytiskneme takhle, tak ty vrstvy jsou spojeny obrovskou plochou. A jakoby samozřejmě takhle dlouhá pasta, když ji takhle ohnete, tak se ohne, ale nezlomí se. Jestli mě chápete. Jo? Záleží prostě, jak ten objekt položíte, ovlivní to ten směr té pevnosti, ve který bude. Jo? Když vytisnete kostku, tak je to jedno, že tam ji nezlomíte. A když jde o nějaké prostě další věci, tak je lepší se snažit takhle položit spíš, aby ty vrstvy mohly být na dílku toho objektu. Pak je tady úhel toho výplně, což vždycky se mění prostě o 45 stupňů sem, 45 stupňů tam. Když vidíte tady 45, minus 45, plus 45. No. Někdo dělá, že má ty výplně 90, což znamená, že v podstatě jednou je takhle, jednou je takhle. Jo. Ale to není dobrý, protože většinou těch součástek máte postavených tak, že ty hrany jsou nebo rovnoběžný s těma osama. A pak se třeba stane, že ta výplň úplně nedolíhá, nebo něco takového. Tady těch 45 stupňů vypadá nejlíp a z mé zkušenosti to produkuje nejlepší výsledky. No a to není nic, nad čím byste měli laborovat, nechte tam 45 tady. Tak, pak je tu několik způsobů výplně. Já většinou používám line, což je linka. To jste tady asi taky viděli, když máš nějaký ten objekt, třeba nepodarek tady. Už se všichni podařili. Bohužel. Tohle je Jo, když tady tenhle, jo. Jo. Tak si to pošlete, tady je výplň těma linkama. Vždycky prostě to jede z jedné strany na druhou. Tady to zrovna není moc vidět, já zkusím najít nějaký objekt, kde to bude výraznější. A tady mám ohromné množství všech těch objektů. Jo. Takže zkusíme tady budku nějakýho načíst. Tak co bude? No, ten počítač, jak ještě nahrává u toho to video, tak úplně to nejde tak rychle, jak by mělo. Tak, tady už je bude. Jo, tady je vidět ta linková výplň. Tak, co bude? Přibliž se. Dobrý. No. Vidíte, jak se to postupně mění vrstvu po vrstvě. Je asi nejrychlejší ze všech. Jo. Nicméně, jak tady Ax dobře zmínil před chvilkou, asi úplně nejlepší infill, nebo ta výplň je honeycomb, což jsou šestiúhelníky a je to třeba to, co používají včely na plástve. Je to při nejmenším množství plastů vytváří nejsilnější výplň. Takže tady třeba dáme ten honeycomb. No a pro výplň těch plných vrstev doporučuji rectilinear, což jsou prostě jak to říct, paralelní nebo souběžní linky. Další možnost je třeba concentric, to znamená, že to bude dělat v podstatě neomezené množství těch perimetrů, dokud to nevyplní. Bude jedna obálka, pak to udělá další okolo, až to vyplní celý ten objekt. No, to je užitečný, když chcete tisknout ozubení kolo. Jinak moc lidí to nepoužívá. Jo. Ale možnost tu je.
Pak je tady možnost zapnout i podpůrný materiál. Ten slicer to ještě nemá tak promakaný, takže já bych nedoporučoval si s tím zatím moc hrát. Ale třeba za 2-3 měsíce myslím si, že s tím člověkem, co ten slicer vytváří, to dopracujeme tak daleko, aby to byl použitelný. Nebo už je to lepší s tím supportem? Na tom jako Jo, takže support teďka moc nedoporučuji. Nicméně umožní to tisknout věci, já nevím, jestli jsem vysvětloval nějak jako funkci toho support materiálu. Když si vezmeme příklad tohohle motoru, tak když bychom ho tiskli takhle, jo, tak je to v pořádku, protože tady to může sedět na té podložce celou toho vrstvu. Jo, a je to v pohodě, tady se to vytiskne. Když bychom ho tiskli takhle, tak jsme v háji. A potřeba, kdyby byl nějaký šílený důvod, proč bychom to fakt chtěli tisknout na té jedné malinký osice, takhle zhruba máme, tak bychom museli použít tu podporu. Jo. A co to udělá? Ono to vygeneruje v podstatě plastovou podporu pro ty části toho objektu, který visí ve vzduchu. Jo. Ta podpora je s menší hustotou než ten normální objekt a je navržená tak, aby se nechala snadno odlomit bez poškození toho samotného objektu. Jo. Akorát prostě ten algoritmus, který to počítá, na něm hodně záleží a zrovna ten slicer teďka nemá úplně nejlepší. Jo. Dřív, jak jsme používali ten Skyforge, tak tady to bylo lepší, nicméně všechny ostatní věci byly o hodně horší. Takže hlavně ta uživatelská přívětivost. Jo. To, než jste se s tím softwarem naučili, tak trvalo, troufnu si říct, několik měsíců tvrdé práce. Tady jste během odpoledne schopni prostě generovat soubory a hrát si s tím nastavením a nenechá vás to udělat nic, co by prostě vám tu tiskárnu ničilo. Jo, takže doporučuji prostě používat ten slicer za cenu toho, že teďka nemůžeme generovat ten support materiál pořádně. Nebo můžeme, ale není moc efektivní. Jo? A třeba budete čistit o hodinu díl, než byste dělal normálně. Tak, další věc. Když se tady dostali na retraction, což je vracení, nebo jak to přeložit. Jak byste přeložili retrakt? No, asi zatahování teda. Ježiš, to by bylo tak vtipný, kdybychom udělali ten překlad tohohle sliceru. Ale my se s ním neví. No vůbec nikdo. Jakoby spousta lidí to po mně chce, ale že bych ke každému tomu by bylo prostě třeba otazníček. Na to ukáže, že ti bude takhle česky popsané a obrázek to znamená. To by bylo asi nejlepší, jo. Ale fakt jako, to by bylo hodně vtipný, jo. To bude jako Sukínka. To bys myslím nedal. Sukínka, to by měla opakování, nebo sukínka by měla smyčky, měla by vzdálenost od objektu v milimetrech a výška sukínky. No, to je, ale tak no, že jako hodně překladů je hodně vtipný. Přeložte si, já nevím, to, co zpívají dnešní popové hvězdy prostě do češtiny a prostě budete se řezat svých, jako, že to někdo poslouchá. No. Neznám to, ale jako no, hezký. 16 and pregnant. No, tak ta zatahování slouží k tomu, že, jak jsme si řekli, ta tryska v sobě při tom tisku má nějaký tlak. Ale my třeba chceme přejet z jednoho místa na druhý, aby z toho žádný ten plast nevytekl. Tak ten retraction slouží k tomu, že se rychle kousíček toho plastu vytáhne, aby se ten tlak v té trysce srovnal na novo. Aby z ní nic neteklo. A pak, jakmile se dojede na to místo, tak zase rychle se tam ten plast, kolik jsme to povytáhli, vrátí. Jo? A díky tomu my jsme schopni tisknout prostě dva objekty vedle sebe, aniž by mezi nimi byly struny. Jo? To je věc, já nevím, jak dlouho máme retraction, to je tak asi rok a půl nebo 2 roky. A předtím jsme vždycky museli z těch objektů očisťovat takový vlákna. Jo. Nemuseli by to být ani 2 objekty, ale když ta tryska prostě by přejela přes tady tu díru uprostřed toho kola, tak by tam bylo vlákínko. Ne sice pevný, jako nechá se třeba odstranit prstem, ale je to zbytečný, když to můžeme mít bez toho. Jo. Hlavně jakoby zůstávají pak třeba vidět
tečky z toho na tom povrchu toho. Já vám tady oblouvám šáhnový tiskárnu. Sundám ten objekt. A dám tam takový něco dalšího. Respektive už poslední součástky, které budeme potřebovat. Takže dobrý. Takže jsme to dneska zvládli rychle. A tak. Takže ještě jednou. U toho retraction se nastavuje několik věcí. Jo. Je to délka, to znamená, tady je nastaveno, že to nasaje naspátek půl milimetru toho filamentu. Jo. Ten se o půl milimetru zdvihne. Teda, jo. To je takhle málo. No, zase takhle. No. Když si vezmete půl milimetru filamentu, který má 3 mm průměr, spočítáte si objem, ten objem si převedete do třeba 0,5 mm, co je ta tryska, tak je to docela velká délka. Jo, to může se přetransformovat třeba na 10 mm na centimetr. Jo. A tam nemáš default, že tam je normálně jedna. Já to máš, že... Prosím? Já to mám jedno. Jo. To záleží, no, ale záleží, co máte za tiskárnu, co máte za oten, po každý to je trošku jiný. No. Další věc, kterou teda zatím nepoužívám, ale některý lidi vykládají, že se s tím mají obrovský dobrý výsledky, je lift Z. Což znamená, že při tom, jak to natahuje nazpátek, si ta tiskárna nebo ta hlava i trošku zvedne. V tomhle případě je teda o 0, a když tady dáme třeba 0,5, tak se o půl milimetru zdvihne a pak teprve přiblíží. Jo? Takže ona nejdřív zatáhne, zvedne a pak... No já doufám, že zatahuje a zvedá se u toho. Jo. Já mám pocit, že ona jede do kopce. Jo. A to umožní to, že ta hlava, když by z toho přece jenom něco trošku ukáplo, tak se to neotře o ty strany toho objektu a zůstane to třeba uvnitř. Jo? Já to mám nastavený většinou ten retrakt tak dobře, že to nepotřebuju, ale třeba u některých objektů se může stát, že tisknete hodně křehký, nebo že jsou tam fakt tenonký vláknínka, který jdou takhle nahoru. A může se stát, že když z té trysky kouká kousek toho plastu, tak jak přesto jede, tak to ulomí třeba. Jo. Záleží, uvidíte, co budete tisknout. Když si uvědomíte, že by bylo dobře, kdyby ta hlava dělala tady to, tak si tady nechá jednoduše nastavit. Plus další věc je rychlost toho zatahování v milimetrech za sekundu toho filamentu. Jo, když je tady 10 mm za sekundu, to znamená, že to jede prostě centimetr za sekundu, takže ten půl milimetru to udělá za 1/20 sekundy. Takže prostě, no, je to rychlý. No zase, když ten retrakt je moc dlouhý nebo moc pomalý, tak to nestíhá prostě nasákávat víc nebo natahovat víc, než ten plast normálně vytýká, takže pak tam stejně zůstane třeba půlka toho plastu zbytečně. No a ještě to je jedna věc, nebo dvě věci, extra length restart, když chcete přidat nějaký trošku navíc toho plastu při tom obnovování, jo? Když se třeba, nevím, když tam pak potom, když to začne znovu extrudovat a neextruduje to okamžitě a třeba po milimetru, tak tady můžete dát, aby to při tom znovu nastavení toho tlaku přidalo ještě trošičku víc toho plastu. Třeba 0,1 nebo 0,2. To záleží. Uvidíme. Většina těch dobrých trysek tady to vůbec nepotřebuje. Dneska to potřebujete jako většinou. Znamená, že máte nějaký problém tiskárnou, měli byste si opravit tiskárnu, ne tam spát. Jo. Čísla, protože to pak znamená, že budete mít v tom objektu víc materiálu, než byste měli mít. A někde vám ten materiál může přebývat. Kolikrát to nemusí být problém, ale někde si to může ukázat jako problém. Fakt, jakoby ten materiál se prostě nevytratil. Třeba to znamená, může se stát, že vy máte moc velkou rychlost toho natahování. A vytáhnout ten plast té trysky vyžaduje menší sílu, takže to tu rychlost může zvládnout. Ale na to, abyste to tam natlačili znova, potřebuje větší sílu. A když ta rychlost je moc velká, tak samozřejmě se to může prosmeknout. A netlačí to tam dostatek toho plastu. A pak si musíte hrát s nějakýma těma blbostmi. No.
Ale jak říkal Ax, jako většinou to znamená, že tam je něco špatně s těma moderníma tryskama, abyste vůbec tohle neměli potřebovat. A ještě jedna věc, minimum travel after retraction. To znamená, že když máme 3, tak ta vzdálenost mezi těma 2 body musí být, aby se ten retrakt zapnul, musí být aspoň 3 mm. Protože když jakoby ty 2 body jsou milimetr od sebe, tak to moc nedává smysl většinou, aby se tam ten retrakt použil. Takže tímhletím se může omezit ta vzdálenost. Nebo když máte 2 třeba 10 mm nebo centimetrový objekty takhle daleko od sebe a nechcete, aby to použilo ten retrakt v rámci toho objektu, tak si tam dáte 10 mm a ono to použije retrakt jenom když to pojede mezi těmi 2 objekty. No a v rámci těch objektů to nebude používat. Tak. Ještě stíháte? Máte k tomu nějaký dotazy? Já, jako jak říkám, já už to dělám tak dlouho, že mě třeba ani nenapadne, co by vás mohlo napadnout za dotazy. Takže jakoukoliv nejasnost, prosím, zeptejte se. Máme to tady nahraný, takže to bude užitečný pro další lidi. Mě třeba zajímá, že to detailování je hlavně ta přesnost, to byla to accuracy. Jakože, nebo je to prostě soukolí, několik všechno. Tak, v ideálním případě tu přesnost a ten povrchový detail nastavíš 2 věcma. Nastavíš to tou výškou té vrstvy, plus to nastavíš tady v Advanced, tady tím extrusion width. To je to width over height ratio. Jo, tady je to 23. Tady to způsobí, že ta linka bude 23 x 0,4 mm, což je 0,9 třeba. Jo. Tady tím a tím nastavíš to hlavní detailování. Jenomže věc je taková, že ty nemůžeš nastavit třeba není efektivní pro tu trysku, kterou máme, tu 0,5, nastavit výšku vrstvy třeba 0,05. Protože ta tryska má nějaký průměr a když to vytlačuješ ten plast a vytlačuješ ho moc málo, tak nejsi schopný vytáhnout z toho tu linku v celku. Prostě se to pak přetrhává. Jo? Takže ty, když to nastavíš tak, že tam dáš, já nevím, třeba 0,05 a i když uděláš tu linku ohromně širokou, aby tam jako byl dostatek toho plastu, tak pořád to nebude stačit na to, aby si byl třeba vevnitř schopný vytisknout ten infill. Jo. Takže ten objekt v sobě pak bude mít třeba, nejenom v sobě bude mít tu díru, ale v těch jakoby rovinách, jo, třeba ukončení toho objektu, bude mít prostě díry v sobě. Protože ty linky, které se natahují přes to, se přetrhnou. Jo. Nechá se tohle to v podstatě používá Ultimaker, jestli jste někdo viděli. To je jako holandská firma, kterou založil jeden z našich hlavních vývojářů a ty tady to používají. Jenomže skončili u toho, že museli třeba vyplňovat ty objekty 100%. Protože jakoby samozřejmě, když vytlačíš málo toho plastu a nechceš tu linku natahovat a je pod tím nějaká podpora, tak se to rozmázne a je to v pohodě. Takže když ten objekt je 100% vyplněný, tak v něm ty díry nejsou. Jo? Ale je tady takový jakoby malý rozpětí těch hodnot, které jsou pro tu trysku vhodné. Já bych s tou 0,5 nešel méně než 0,2 mm. Jo, výšku té vrstvy. A tam bych pak nastavil minimálně prostě třeba ten width over height, ten poměr té výšky k té šířce na 3. Tady bych dal 0,2, pardon, takhle, a tady bych dal alespoň 3. Jo. To je asi nejlepší řešení. No, já nejradši pro tu 0,5 používám 0,3 a třeba 2,5 tady. 2,5. Jo, to tiskne ty objekty rychle, ten detail je dobrý, nebo relativně dobré, jako co si budeme povídat, záleží na tom použití, jo. Ale určitě, když chceš, tak třeba ten kalkulátor, nevím, co ti nabídne, tak jsem tam programoval, když já si tady dám prostě, mám tady 0,5 a dám si tady 0,2 mm, ne, tady si dám 0,2 mm,
tak mi to tady řekne, jako, že bych si měl zvýšit ten width over height. Tady dám třeba 3. No. Si to zasloužil nějakou revizi. Teda. Jo, tak. Ono to totiž spočítá, tady to odhadne, jak tlustá ta linka je. Jo. Tady je predicted free extrusion diameter. Jo, z té 0,5 neleze 0,5 mm linka. Leze z toho trošku větší. Jo. Není to vždycky přesně odhadnutý, ale je to třeba o 10% větší. Jo. Takže třeba 0,58. A já mám pak oskoušený nějaký poměry, jakože když to, co extrudujeme, má třeba 50 a méně procent než to, co je, když to extrudujete do vzduchu, tak už to třeba přetrhne. A tady vám to pohlídá, aby ten poměr byl dodržený. Jo, že my, když si tady dáme třeba 0,1, tak to po nás bude chtít, aby jsme tady dali třeba 5. Nebo... No to doletí to úplně spíše to spočítám. Jo. Extruded line cross section area. Jo, tak tady budeme muset třeba 0,9 nebo kolový, tak já nevím. Tady tam 0,15 tady hej. Tak jsi na 0,8. Jo, tady je to free, co leze do vzduchu, milimetr čtverečních, a tady je kolik my extrudujeme s tímhletím nastavením. Jo, tak vidíte, že to je prostě o 0,08 mm čtverečního míň. Už je v pohodě. A když tady dáme třeba 0, nebo když tady dáme třeba tu dvojku, tak je to prostě 0,045. Takže 5x nebo 6x míň než to, co je do toho vzduchu. Jo. Než ta linka, co ten extrud normálně produkuje. A to je jasný, že se to přetrhne. To je... takhle, ono to jde vytisknout. Když budete tisknout pomalu a přidáte si třeba takových jako 10 stupňů k tomu nahoru, tak ono se to vytiskne, ale jako, nic s tím nezískáte. Jo? Protože ten objekt prostě nebude držet pohromadě a hlavně ta vytištěná linka nebude tam, kde to ten slicer, jako, ten slicer představuje, ale klidně prostě tady máme šířku liny 0,3 mm a vy máte trysku 0,5 mm průměr. Znamená, že ta linka klidně může být o celou svoji koušku vedle. Jo? Znamená, že prostě ty detaily tím tam nenahodíte. Jo. Takže je to docela alchymie, ale když se nad tím zamyslíte jakoby zdravým rozumem, jako kdybyste chtěli prostě 5 cm hadicí dělat milimetrový čůrek, jo, to prostě nejde. Danke. Jo. Jo. Tady jsou, já donesu konektory, teda, ty extrudery. Jo, tak teda uděláme pauzu. Jo, a pak dojedeme ten zbytek. Já tady zatím dám teda tisknout ty součástky a budeme pokračovat. Dává to nějak smysl, jak to povídám? Tak. My jsme se dostali až na konec toho retraction, toho natažení nazpátek. Teďka je tu další plugin, který se jmenuje Cool, nebo Cooling. A teda já ještě koukám, že já jsem zase prošel okolo té tiskárny a se zase zastavil, tak já ji teda dám znovu tisknout, pardon. Omlouvám se. Máte rád? Nevím, proč. Jo, že si vyrůstnu správně. Ale mě nervě. A to bych se rád. Takže na prostě dělal jsem to takovou. Ale
Tak kdyby se tam takový součástí co? To bylo to nejlepší. Tak jako... To je jedno. Nebo já nevím, zase jo. Tak, dobrý. Takže ještě jednou, my jsme skončili toho retraction a v další zálohce je pak cooling, což je v podstatě chlazení. Co nás zajímá s tou elektronikou, co tu máme, tak jsou slow down if the print time is below approximately seconds. Věc se má tak, že když tisnete malou součástku, jo, třeba nějakou řemeničku, nebo kdybyste tiskli prostě tu tyč, jak jsem říkal na stojánka, tak ta dílka, nebo ta doba toho tisku té vrstvy je hrozně malá a nestačí pod tím ten plast chladnout. Díky tomu je ten objekt pak deformovaný nebo se úplně zkazí. Takže je potřeba nějakým způsobem dovolit tomu objektu, aby schladnul. Tak, když tady dáte slow down if layer print time is below 5 sekund, takže to zpomalí, pokud doba toho tisku bude méně než 5 sekund. Tím pádem jakákoliv vrstva bude trvat minimálně 5 sekund. Jo? Je dobrý dát třeba 15. Jo? Nebo jestli máš Axity nějakou jinou zkušenost do pléna. Bez větráku jsem použil 25. Jo, nebo dokonce 25. Další věc, která je dobrá, když tisnete něco takového, tak je dobrý to dát víckrát na tu podložku. Jak jsme si tady ukazovali, prostě je to duplicate grid. Jo? Dá to tam podle toho, jak moc to je, třeba 2x, 3x, 4x. Jo? A když jakoby, bude to trvat stejně dlouho, jako když si tady nastavíte třeba tu minimální dobu na tu vrstvu. A protože on to pak pojede tou normální rychlostí a během 25 sekund to vytisne třeba 5x součást. Jo? Ale to je potřeba zkoušet. Něčemu to nesvědčí, něčemu to svědčí. Tak. No, to se zapne a nastaví se tady tata. Tady jsou pak další věci na ventilátor. Nicméně s tím ABS-kem ten ventilátor je občas trošku ošemetnej, že zase způsobí to, že ten objekt nejsou ty vrstvy tak dobře spojený a třeba praská. Jo? Ten ventilátor, který na ten objekt fouká, ještě násobí ten efekt toho varpování, toho ohýbání těch součástek, jak jsme se o tom bavili. Jo? Prostě zesílí to. Navíc ještě ochladí i ten objekt pod tím, takže to spojení není tak silný. Tak. Pak se dostaneme k dalšímu nastavení. Tady zadáme nějaké informace o té tiskárně, co máme. Jo? Nozzle diametr je průměr té trysky. Ta tiskárna, má 0,75 mm, takže tady je 0,75 mm. Ono od toho, on se díky tomuhle ten slicer snaží odhadnout nějaké ty nastavení. Jo. Nicméně primárně to odhaduje to nastavení té šířky, té linky, ten poměr, jak jsme se o něm bavili, který je důležitý, aby byl přes 2. A zrovna si to nehlídá tak, jak bychom potřebovali. Já jsem se to snažil tomu developerovi vnutit, jo, ale on neposlouchal. Takže pak se stane, když tady to necháte automaticky odhadnout ten slicer, takže ten objekt může být třeba hrozně křehký. Jo. No. Jsem to teďka zjistil, že to říkal. Jo, tak tam pak dáme nějaký... No, jasně. Jo. Ono, jak říkám, ani ten slicer vám neřekne, kolik to spočítá, jo, prostě. To bylo... V tom výsledném souboru je to poznám. Tak, až v tom výsledném souboru, ano, to je pravda. Nicméně musíte to celý resliceovat. A je to z toho důvodu, že ten slicer, když začínal, tak bylo potřeba, nebo
základní idea byla udělat program na to sliceování, který má co nejméně nastavení. Já nevím, jestli tu mám někde SkyneForge, jestli ho spustím, abych vám ukázal ten rozdíl. Jo, jestli mi dáte vteřinku. SkyneForge tu je, dokonce 43. No, je napsaný v Pythonu, je to hrozně pomalá aplikace. Já teda doufám, to bude hezký mít takhle na videu pak historii chatu. A tady je ten slicer, ten SkyneForge, jo. A vidíte, tady je prostě několik desítek pluginů. Každý má prostě takhle mrče nastavení. Tak, třeba tady funguje. A ty nastavení, není to úplně konzistentní, je to takový jako, musíte se s tím naučit žít a jak říkám to, abyste to byli schopni ovládat, abyste dostávali výsledky dobrý, tak to je na to. Jo? A právě jakoby celá ta pointa za tím softwarem Slicer bylo, aby to bylo v co nejmenším množství nastavení, pokud možno všechno automaticky. Jo? Ale zrovna tady to já považuji za to, že by to mělo být jakoby... moje idea je, co já mu chci vnutit, je, aby se tam zadala velikost té trysky a byly tam třeba slider, jakože šoupátko, že by vás to tam nechal nastavit jenom to, co je rozumný. A to, co není rozumný, jenom prostě, že byste něco odklikli, jo? Aby to tomu uživateli ukázalo prostě, co a jak se nechá dělat. Jo? Nicméně zase, jako můj software to není, musel bych dělat fork a to se mi nechce úplně. Jakoby musel bych dělat vlastní odnož a to není úplně sranda zpravovat. Jo? Takže jenom říkám, dávat si pozor na tady to, když to necháte automaticky, což znamená, když tam dáte nulu, tak počítá automaticky a může to způsobit, že ty objekty budou třeba slabý nebo podobně. Jo? Tak. Tady to nastaví print center, který bod to bude brát jako střed té podložky. Když máme 20x20 a dáme tam, aby to bylo 50x50 nebo 50x50, tak to bude tisnout ve středu toho prvního kvadrantu. Z offset to nastavuje, o kolik se v jaký výšce začne ten první tisk tisknout. Jo. Tedy je 0,2 mm, takže já si myslím, že to bude začínat na 0,2 nebo na výšce té vrstvy. Když bychom tady dali 0,3 třeba, tak to ještě tu první vrstvu zvýší o 0,3 mm. Když bychom tady dali minus 0,2, tak jí to začne přesně na té nule. Jo, to záleží, na co to skalibrujeme. Já to nechávám na nulu a prostě skalibruju tu výšku podle toho, jak to vypadá. Neviděl bych zatím žádnou jakoby velkou vědu. Můžete si vybrat, který typ toho G-codu to bude exportovat. Tady jsou nějaký specifika, že některé ty firmwary nebo některé ty softwary, co jsou přímo v té tiskárně, podporují některé ty příkazy, některé podporují jiný. Takže tady si vyberete to, co chcete. My používáme RepRap samozřejmě, takže RepRap. Další věc je, jestli budeme používat relativní extruder nebo ne. To bych vůbec jakoby teďka neřešil, to už je vyšší dívčí. Jo. Není to teďka podstatný pro vás. Tak. Další údaje, který tomu sliceru zadáte, jsou o tom filamentu. Filament se označuje ten drát, co jde dovnitř do té tiskárny. Jo. Dáme tam jeho průměr, jelikož ta osa, jelikož ten extruder to vytlačuje po milimetrech. My když známe milimetr, nebo když víme, že tam dáme třeba 1 mm a známe průměr toho plastu, tak i víme, kolik toho plastu objemově vytlačíme. Jo?
díky tomu ten slicer je schopný spočítat prostě, kolik toho plastu bude dávat do té linky, která je tak vysoká, tak široká objemem. Jo? Takže tady to je docela dobrý mít přesně, když se vám stane a můžete tím i korigovat, jakoby, když uvidíte, že do toho objektu to dává moc plastu nebo málo plastu, tak můžete zvýšit ten diametr. A nebo to samý v podstatě dělá tady ten extrusion multiplier. Když si řeknete, chtěl by to tam dát asi o 10% víc toho plastu, tak to můžete udělat tak, že tady dáte 1,1. Jo? A ono se to vynásobí, ten objem toho plastu, co se tam vstříkne, krát 1,1. No, bude tam o 10% plastu víc. Dál nastavíte teplotu toho plastu, při který se bude extrudovat. 230 je tak normální teplota pro to ABS. Nicméně, co my jsme tady zjistili, že tady s těma jehlama a s těma termistorama, protože tam není asi úplně přesná tabulka, potřebujeme tam nastavit 250. Jo. Není to problém, neznamená to, že ta skutečná teplota uvnitř trysky je 250 stupňů, je pravděpodobně nižší. Já to řeknu, je to asi složitý koncept na pochopení, ale my to měření nepotřebujeme kvůli tomu, aby jsme znali úplně přesnou tu teplotu. My potřebujeme znát relativní nějaké číslo, při kterém, když tam je, se ten plast bude dobře vytlačovat. Jo? A ta elektronika se bude snažit prostě to udržet na té teplotě nebo na tom čísle. Ať už to je prostě v stupních Celsia nebo tak. Jo? Takže to, že tam dáme 250, ono se to bude snažit držet na té hladině, a nemusí to znamenat, že ten plast je zahřátý na 250. Jako, dejme tomu, že to je orientační, proto jako ani nemá nějak smysl hrát si, jestli to je 230 nebo 231 stupňů. To není takový efekt. Jo? Spíš, když budete zkoušet teplotu, tak přidávejte třeba po 5 stupních nebo ubírejte po 5 stupních. Jo, jinak ten efekt není úplně to. Jak byste to tam obalili tou elektrikářskou, tak neroztočí se. Tady už se na to dá můžu. Dobře, tak jo. Další věc je nastavení první vrstvy. Může se stát, že třeba, aby to líp přilnulo, tak budete chtít nastavit tu teplotu pro tu první vrstvu větší nebo menší. Jo. Ale co to udělá, tady to nastavení je taky to, že než to začne tisknout, tak to počká, než tam je tady ta teplota. Takže doporučuji to tam nastavit. Co se stalo tady klukům, když já jsem jim dal nastavení, já to nemám rád, když mi ta tiskárna na začátku má ten prostoj, jo, a čeká. Ale kluci, jak ty tiskárny ještě neznali, tak před tím tiskem třeba zapomněli nahřát tu trysku a začali tisknout, aniž by byla nahřátá, a tím pádem to neprotlačí a strhnul, nebo ten šroub hnací vybrousil v tom filamentu drážku. A museli jsme to pak čistit. Takže takhle to vždycky počká na tu teplotu. Jo? A může to trvat třeba 10-20 sekund. Ono to čeká jak ze zhora, tak z dola. Jo? Když to je třeba 235 a vy budete čekat na 230, tak budete čekat, než to vychladne 5 stupňů. Jak takový praktický poznatek, ta tryska si nahřívá mnohem rychleji než to lůžko. Takže té trysky tam úplně s klidem můžete dát třeba stejnou teplotu, jakou máte tisknout, a u toho lůžka si dejte třeba o 10 stupňů nižší, protože ono, když se má nahrát z nuly, tak to trvá třeba 5 minut, 10 minut. Teď jsem tě nepochopil, jak to úplně myslíš. No, abyste nečekali dlouho, když třeba tu tiskárnu zapnete a chcete tisknout, tak to lůžko je nastavené třeba na 110, že jo, v tom tisku. A tak to bed temperature, tu podmínku tam bych nastavil prostě na těch 100 pevně. A jo. Ono to čeká i s tou teplotou ty podložky? Já nevím. Já si úplně nejsem jistý, jo. Aha. A asi jo, když dáte to first layer bed temperature. Ale každopádně jako tady teplota, ten firmware bude čekat vždycky aspoň 10 sekund. Jo? Čeká to dělá Merlin. Sprinter ne. Sprinter ne? Merlin čeká aspoň 10 sekund. Já mám pocit, že tam má taky 10 sekund.
No a mě to na Merlinu hrozně štvalo. Já si to už nastavit, já to mám na 4 sekundy. No, ale to je asi jedno. Já to dělám tak, že já vždycky, když začínám tisknout, tak já si tu tiskárnu nažavím si trysku na tu teplotu, co chci, nažavím si podložku na tu teplotu, co chci a pak teprve dám tisk. No, protože já dám tisk a hnedka to začne tisknout a já vidím, jestli se něco pokazí nebo ne. Když máte tu tiskárnu studenou a máte tam nastavené tady ty podmínky, dáte tisk a odejdete třeba, nebo budete něco někde dělat, tak se vrátíte a zjistíte, že ta první vrstva byla na tak. Takže fakt doporučuji vždycky si to předehřát a nespolíhat tady na tohle čekání. Jo? Ale zase říkám, teďka jak klukům to zachránilo, prostě, aby nemuseli zase třeba čistit ty drážky na tom šroubu. Tak, další věc. Rychlost tisku. To se nastavuje pro několik věcí zvlášť. Perimeters, to jak jsme si říkali, to je ta obálka toho objektu. Jo? To tady na té tiskárně je třeba 60, ale ta tiskárna, jak říkám, ty jsou 2 roky, ta prostě já vím, že se na ní můžu spolehnout. Když ty tiskárny postavíme, tak vždycky prostě jakoby postupně zrychlujete. Nevíte, jakoby co. Třeba někde blbě dotáhnete šroubek a takhle. A nemá smysl prostě, když se to pokazí, tak aby se to pokazilo při velké rychlosti, kdy můžete třeba zničit jehlu. Je lepší, když se to pokazí při menší rychlosti. Jo. To je jako když prvně jedete autem, taky nejedete hnedka 250, prostě nejdřív jedete pomalu, že? Protože jste po sevřený půlky máte. No. Pak jsou malý perimetry, já nevím přesně, jak to je tam definovaný, jestli ty víš, jak si... To je perimetr, který má méně než nějaký milimetry. No, a to je nastavený někde tady, nevíš? Ne, není to nastavený tam na program. Jo. Takže to si ten programátor vymyslel nějakou vzdálenost, od který se to bere jako malý perimetr a ten se nechá třeba tisknout zase pomaleji, aby to stíhalo chladnout. Takže tím se nechá obejít asi ten kůl, si myslím, ne? No, není to jako obejít kůl, protože to může být problém, který vzniká třeba i u velkého objektu. Máš velký objekt, v něm je malá díra a ten její perimetr se tiskne najednou. Jo, to je pravda. A když prostě by se tisklo rychle, tak se to tam přehřeje v tom místě. Jo, já už vím. Když si třeba vzpomenete, jak jsme tam měli ty držáky na ty motory, jak jsme tam museli vyvrtat ty dírky, tak protože se ten perimetr tisknul hodně rychle, tak se ta dírka jakoby smrskla, nebo ten plast nebyl dostatečně jakoby stuhlej, když to jelo potom o vodu, takže kdybychom tady dali třeba 20, tak obvod toho objektu se bude tisnout rychle, kde to nevadí, ale ta dírka se bude tisnout pomalu a tím pádem bude i přesnější, protože vždycky platí, čím pomaleji stisknete, tím ten výsledek je lepší. Jo, ten plast jakoby má víc času se do sebe jakoby k sobě přilepit a tak dále. Další věc je, že ta tiskárna má spoustu dynamických nepřesností. Jo? Je pružná, ty řemeny, které tam jsou, tak prostě jsou trochu elastický, ty zuby jsou pružný a ten motor taky toho požadované pozice nedosáhne jako okamžitě a takhle. Takže prostě když potom budete mít tu tiskárnu jako už v ruce a řeknete si, tak teďka budu prostě mám dneska dobrodružnou náladu, mám tam všude 200, tak ten objekt se vytiskne, jo, bude prostě vypadat pěkně, jo, bude držet pohromadě, pak vy ho budete chtít někde použít a zjistíte, že třeba že je třeba o půl milimetru delší, než by měl být. Jo? Nebo že má prostě všechny díry jsou prostě jako oválný. Takže... Tam prostě na těch osách je váha nějaká, že jo? Takže když s tím jedete 200 mm za sekundu, což je 20 cm za sekundu, to je rychle. Jo? Tak pak, když to má zabrzdit prostě na místě, tak to není. I když jakoby ty firmwary, tam je implementovaná akcelerace. Takže když vy tu hlavu rozjíždíte, tak to není jako, že by byla 0 a najednou 200. Protože tam jakoby je úplně největší ten šok, ale je tam zrychlený. Jo? My v tom firmwareu, co máme, já nevím, tam měl být nastavený asi 2000 mm za sekundu. Jo? Zná jednotka zrychlení normálně. Jo? Že to za 1 sekundu to zrychlí o 2000 mm za sekundu.
což je hodně rychlý zrychlení, ale stačí to na to, aby to mělo dobrý vliv na to. No, takže perimetr, malý perimetr, pak je infill, to je výplň, to je to, co je uvnitř toho objektu, to je ta voština. A pak je solid infill, což je zase jakoby výplň těch vrstev, které jsou 100% vyplněny. Takže ty první 3 třeba a poslední 3. Jo? To je dobrý třeba když chcete zajistit to, aby ten objekt byl vodotěsný. Čím pomaleji tisknete, tím ty spodní 3 vrstvy budou líp spojený a třeba budou i jakoby víc vodotěsný. Jo? Nebo že ty malinký skulinky se zalepějí a nebudou tam prostě nějaký prasklinky v tom. Ano, tak když to třeba tisknou nějaký skleničky nebo panák, tak dá se nastavit, že ty první 3 vrstvy budou teda pomalu a ty další budou rychlejší. No, tady, že nastavíš ten solid infill, to ovlivní všechny ty vrstvy, které jsou 100% vyplněné. To znamená, že jsou to ty první 3 v tom našem případě a pak to jsou další, všechny ty vrstvy, které jsou vyplněné. To znamená, že jsou to i poslední 3. Jo? A nebo když máte nějaký objekt, tak všechny ty plochy, které jsou takhle položené, tak pod tím jsou 3 vrstvy plný. Vždycky se to hlídá, aby ten kontakt jakoby, toho vnitřku s tím vnějškem byl aspoň těma 3 vrstvama, když to je v této ose. Jo? Do těch boků to zase dělá tím perimetrem. Takže vy si můžete nastavit, aby ten perimetr byl prostě 3, aby ty solid vrstvy, ty plné vrstvy byly taky 3, takže ten objekt bude vždycky oddělený alespoň 3 plnými vrstvami materiálu. Když nastavíte 5 perimetrů a 5 plných vrstev, tak zase ten objekt bude vždycky ten vnitřek od vnějšku oddělený alespoň 5 vrstvami toho materiálu. Jo? Ale většinou se ten perimetr dělá míň, protože ta šířka té linky je, jak říkám, alespoň 2x větší než ta výška. Jo? Takže když by to bylo stejně, tak ten perimetr byl zbytečně velký. Jo, v našem případě, abych teda neplácel tak do vzduchu, my tady máme 0,4 x 2,3, to znamená jedna linka je 0,9 mm široká, když máme 2 perimetry, tak je to 1,8 mm tlustá stěna z boku. Jo, protože jsou 2 ty linky vedle sebe. A máme tady 3 solid vrstvy, to znamená ze spoda 3 vrstvy, to máme 3 x 0,4, to máme 1,2 mm. Takže i když máme jenom jeden perimetr. Když to dáme takhle, tak stejně, i když tam jsou jenom 2 perimetry a jsou tam dokonce 3 plné vrstvy ze spoda, tak ty 3 plné vrstvy ze spoda jsou pořád slabší než ty stěny. Jo, jakoby to nic nevypovídá o té pevnosti. Jo? Ty spodní vrstvy, když jsou slabší, tak je to jakoby pevnější. Protože, jak říkám, tam je ta plocha spojená jako plocha a ty perimetry jsou spojený, že jo, prostě jenom jsou to na sobě ty linky. Takže ten zlomíte. Když to tady byste to lámali přes ty vrstvy, jak jsme si ukazovali třeba na příkladu tyče. Tak. A to už jsme tady. Sargon je tady. Pardon. Přijde nám další kolega. Tak. Další rychlost, která se nechá definovat, je rychlost bridgeů. Jak jsme si říkali, při specifických podmínkách se nechá vytisknout bridge. To znamená, když je ten pohyb ze 2 míst, kde to je podložený něčím, tak my můžeme natáhnout tu linku vzduchem. Jo? Ahoj. My nahráváme screencast, tak a když teda to máme a je správně spočítaný to, aby to nedávalo moc nebo málo plastu, jo, což při těch nastaveních, jak jsem vám ukazoval, není problém, tak ta linka už sama o sobě zůstane pěkně ve vzduchu rovná a ještě jak ten plast chladne a smrskává se, tak je kolikrát vidět, že uděláte linku, která je trošičku prohnutá a jak to schladne, tak se to udělá a napne se. Jo? A kolikrát teda ty bridge se doporučují tisknout pomalejc.
Jo, takže tady máme třeba, je to oproti tomu skutečnému objektu víc než jakoby poloviční rychlost. Jo, protože zase tam není taková síla, která by tu linku toho rozeřátého plastu přetrhla. Jo, protože když se přetrhne bridge, tak samozřejmě spadne a už se na něj nemůže nic nahoru vytisknout. Jo? To je třeba pak u těch součástek, tady až je dostanete, se to používá jako finta. Třeba tady, když se tisne tímhletím způsobem, my nemůžeme vytisknout tuhletu díru ve vzduchu. Takže se tady vloží jedna vrstva úplně plná, že se tam udělají ty bridges. To je tady vidět, že tady jsou takhle linky. Jo? A díky tomu, že tam jsou ty bridge, tak my už je můžeme použít jako podporu pro ten další vrstvu a můžeme na to vytisknout v podstatě tu díru, kterou bychom normálně nemohli vytisknout do vzduchu. Jo? Je to trik, který ušetří prostě na tom support materiálu, jak jsme se o něm bavili. A jediné, co musíme udělat je, že to nemusíme nějak složitě začišťovat, jenom tady prostě provrtáme jednu tu vrstvu těch bridgeů. Jo? Je to udělané na téhle díře, na téhle a na téhle. Jo? Jinak, samozřejmě vy si do těch objektů můžete dodělat ten support sami, nemusíte jakoby spolíhat na ten slicer. To je zase příklad tady tohodle. Jestli to vidíte. Já tady můžu možná asi otevřít ten soubor, aby jsme to viděli. Když tady dám rep, parts, 1000. Tak, tady je extruder. To je ten extruder, co my máme. Tak. Jak říkám, jo, tady prostě ta díra neexistuje. Tady je plná vrstva. Tady z vrchu vidíte, že, když to ukážu takhle, tady je díra. Když se to vytiskne, tak jenom to prorazíme a zůstane to tam. Tak. A tady je další věc, tady je takový kloubek, na který se přidělává tohle z toho. To tady bude pak takhle přidělaný a můžeme tam přitlačit ten plast, tak to je vidět tady. Ale aby se to vytisklo ve vzduchu, tak okolo je vytvořená tady ta součástka, tady. Tenhle ten boxík, který jako z něj se udělají bridge nebo ty mosty k té hlavní součástce. A když to vytiskne, tak to podporuje výtisk toho kloubu a uděláte no. Jo, a je to vyřešené. A nemusí se jakoby automaticky generovat. Když víte, že tu podporu uděláte líp sami, efektivněji, tak můžete vytvořit takhle. Jo? Jako na tomhle příkladu. Tak, a jinak dál, slicer. Jo? Other speed settings. Docela užitečná je nastavení rychlosti. Ta tiskárna, jak říkám, má nějaký omezený ty rychlosti, že jo, díky těm dynamickým silám, ale je to omezení samozřejmě i tím, jak chcete, aby ten objekt byl silný. Takže většinou ten travel, nebo ta rychlost toho pohybu mezi tím tiskem může být o hodně vyšší než ta rychlost toho tisku. V našem případě 130 je třeba dobrá začáteční rychlost, není to problém. A tak je tam nastaveno. Můžete dát víc nebo méně. Když zjistíte, že prostě to je moc rychlý a když to dojede tu linku, tak to třeba přestřelí kousek, tak je to špatně, měli byste to snížit. Úplně nejvíc užitečná věc, nebo taky hodně důležitá věc, jako všechny ty nastavení tady samozřejmě, je bottom layer speed ratio. Tím se vynásobí rychlost té první vrstvy. Protože první vrstva, jak jsem říkal, je kritická pro celý ten objekt. Jo? Když to je vytisknutá špatně, tak ten objekt se buď to od té podložky odlepí, nebo se začnou kroutit ty rohy a tak dále. Může zničit celý ten tisk. Jo? Nebo na ní záleží, jestli ten objekt bude jakoby ze spodu vodotěsný. Jo? A proto, aby ta první vrstva byla dokonalejší a dobře se přidnula k té podložce, tak se většinou tiskne pomalej než zbytek toho objektu. A to, jak moc pomalejší bude, je způsobeno tímhletím poměrem. 0,8 znamená, že místo 100 mm za sekundu to bude tisknout 80 mm za sekundu. Jo? Při těch rychlostech, co tady je nastaveno, těch 0,8 funguje docela dobře. Ahoj. Čau. A můžu to doporučit. Tak, už nám toho moc nezbývá. Jenom tady custom G-code, to je ten kód vygenerovaný, který, nebo start G-code, end G-code. Start G-code, tam si můžete napsat nějaký vlastní příkazy, který se dají na začátek toho souboru, co to vygeneruje. A end G-code udělá to samé.
To znamená, že vy si třeba v tom NG code můžete dát to, aby to vyplo to topení. Můžete si tam dát, aby to vyplo ty motory. Můžete si tam dát, ale třeba i něco jiného. Vy třeba, když chcete tisknout za sebou hodně věcí, tak nechcete, aby se vám to tiskárna vypla a skladla, protože pak zase musíte čekat, než se nahřeje. Takže si tady můžete dát, že třeba nezůstane to na té úplné teplotě, ale třeba extruder, ta hlava se spadne třeba na 150 stupňů. Pak to zahřejete rychleji. Jo? Můžete si dělat vlastně, co chcete. Jo? My jsme tady včera pouštěli nějakou hudbu na těch tiskárnách, protože ty krokové motory, že jo, vydávají vibrace podle těch kroků, jak dělají. Takže pro ty, co nevědí, já bych to určitě moc rád našel na YouTube. Nechá se na to použít třeba floppy tiskárny, teda floppy motorky. Floppy Imperial Arch. Jo, takže my jsme si tady hráli Imperial March ze Star Wars. No, a funguje to úplně stejně. To dokončil tu myšlenku, takže vy si můžete sehnat G-code na to, aby to zahrálo tady to. Jo, prostě ono to tím motorem bude hýbat takovou rychlostí, aby ten motor vydával tu frekvenci, co požaduje. Takže si nakonec toho G-codu můžete připojit tady to. Takže, jak jsme třeba viděli na videu včera, můžete si vytisknout hlavu Darth Vadera ze Star Wars a až se to dotiskne, tak to zahraje tenhle ten Imperial. Jo, tady už záleží, jak moc se v tom chcete hrabat. Jo. Nicméně tady to k tomu se nechá použít. Plus tady je G-code, který se zavolá při každý jakoby navýšení té vrstvy. Někdo třeba používá, že po každé vrstvě chce tu tiskárnu vynulovat, aby to bylo přesnější. Tak ta tiskárna dotiskne tu vrstvu a zase si dojede do těch limitních spínačů na koncích, vlevo, vzadu a tiskne dál. Ale to je blbost. Jo. To zrovna jakoby moc nefunguje. A někteří lidi si myslí, že to funguje. Třeba Adrian Boyer, zakladatel projektu, to pořád dělá. Proč záleží se, jak přesný máte spínače. Když má třeba 0,1 mm jakoby rozptyl, jo, tak ta vrstva může být až o 0,2 mm mimo, jo, než ta předchozí. Takže to je takový jakoby šum na tom objektu a musí to vypadat dobře. Když jsou dobře skalibrované motory, tak ta tiskárna vydrží bez toho, aniž by si něco posunulo třeba 12 i víc hodin, jako bez problémů. Jo, jsou tisky. Jo, tamhle na té tiskárně jsem mi nic takového nestal, že by jakoby ta osa ujela mimo, já nevím, třeba 2 měsíce. Jo, to záleží, jakoby, když vy na té tiskárně vychytáte ty problémy, tak už je to bez problémů. Logicky, když vychytáte problémy, tak je to bez problémů. Jsem jak ten Jágr, tak určitě. Tak. Protože když teda nevychytá ty problémy, tak často tu tiskárnu můžete kalibrovat, nebo třeba nastavíme a přijdu domů a budu tisknout. A teď... To záleží, samozřejmě tato tiskárna je ode mě, tak se nic takového nikdy nestane. Ne, hele, kecám. Jinak ono se, že najde ten začátek vždycky na začátku každého tisku. Ale když si tu tiskárnu nerozbiješ, tak prostě to ten tisk jako drží. Ne pak jako, když se třeba špatně nastaví ta elektronika nebo prostě něco s tím motorem, že se prostě slabý nebo takový začnou vypadávat kroky. Ale zase jako je to následek prostě nějakého problému s tou tiskárnou. No, není to normální. Je to opravitelná chyba. Ty jsi odříznutý od svý tiskárny, veď? Čo? Jsi odříznutý od svý tiskárny. Tak já si počkám, až to skočí.
Takže my doprobereme slicer. No. No. Tady configuration notes, to je jenom to, co se přidá, prostě můžete si tam dát nějaký popis, na co to používáte. Ono to asi přidá na začátek každého toho G-codu, tak dále. Já se snažím to dělat tak, že si to nastavení pojmenuju tak, abych věděl, na co mám. Protože máte nastavení třeba pomalý na malé věci, jestli ty rychlosti nasadí tak, a pak máte třeba nastavení hrubý, rychlý na nějaký jakoby prototyp. Já myslím, že to je jenom text, který se prostě přidá do toho konfiguráku a když jich máš prostě jako víc těch souborů, který prostě se můžeš podívat, co v kterém souboru je a vidíš to tam jako napsané. No. To nemá žádnou reálnou. No, jenom prostě poznámka, že bude na začátku toho souboru, jo. Napíšete si tady. Jo, tak. Takže tak. No a poslední záložka je to Advanced, kde teda jakoby jsem donutil toho kluka, aby tam poskytl i tu možnost nastavit ten poměr vrstvy, výšky vrstvy k té šířce, takže to tady je díky mně. A můžete si tady nastavit ten poměr, který by teda měl, ještě jednou zopakuju, být větší než 2. Jo, spíš 2,3 třeba. A pak je tady ještě další věc, je tady Bridge Flow Ratio. Tím můžete snížit nebo zvýšit tok přitisku těch bridgeů. Jo, když máte třeba nastavení, který dá hodně toho plastu a ty bridge nebo ty mosty jsou takový prověšený, tak snížíte ten průtok a tím pádem ta linka bude napětější. A nebo zase naopak, když máte nastavení, který dává moc málo toho plastu, že ty bridge se trhají, jo, že ta linka přetrhne, když se tiskne, tak to můžete zvýšit. No a hodně užitečná věc je další tady, když máte output file name formát, to je matrice, podle který se bude pojmenovávat ten výsledný soubor, kde si můžete nastavit jakoby jméno toho původního STL a za něj si dáme třeba workshop 0,75 a pak, až se ten soubor vygeneruje, tak já vím, že to je z toho. Když mám třeba víc těch nastavení, tak mi tam ty G-kody zůstanou, budu vidět prostě, že název té součástky a z jakého nastavení ho mám. Jo? Že každý to políčko, který se tady dá změnit, tak má svůj textový název, který je uložený v tom konfiguráku a dá se takhle do těch hranatých závorek do toho napsat. Bude se automaticky doplňovat. Jo. Pak se tam dá ještě, myslím, že v této verzi ještě ne, ale v příští verzi už tam bude se dát napsat i version, což vlastně, když by to mělo přepsat ten soubor, tak to tam jako zvedne číslo nebo datum přes prostě day, month, year. No. Je to dobrý, hlavně když jakoby experimentujete, že víte, co který G-code je a rozpoznáte. Jo. Protože jinak samozřejmě, když tam máte jenom název původního souboru .G-code, tak si to vždycky přepíšete. Že? Tak, tím bychom asi dokončili slicer. Jednoduchý jako facka, že? Tak, určitě. Tak, určitě. Jestli máte nějaký dotazy celkově, tak určitě jsem s nima. Ať to vyřešíme hnedka teďka. Cokoliv vás napadne. Něco není jasný. No. Já si myslím, že to bylo docela vyčerpávající. A že to bylo dost. Tak si asi teďka postavíme zase nějakou věc a pak dojedeme zbytek toho toolchainu, jakoby, co se používá dál za programy. A tak. Ještě jedna věc, kterou uděláme teďka, dokud jsme ještě aspoň trošku fresh. Nainstalujeme si drivery pro tu tiskárnu. Jo? Protože ta tiskárna komunikuje po sériovém portu, jenomže většina těch moderních počítačů prostě sériový port nemá. Tak na každý té desce je zespoda převodník z toho sériového portu na USB. A ten převodník potřebuje mít drivery. Je to převodník FTDI, takže si dáme FTDI, jak to je? Já to vygooglím radši. FTDI. ftdi.com. Jo, všichni máme Windows, takže si... tak, tohle určitě není správný FTDI. Tak, FTDI chip jsem myslel. Tak, ftdichyb.com.
Já to tady ještě takhle zazoomu, aby to na screencastu bylo vidět. Tak. Musíme si stáhnout ty drivery, takže si dáme drivers. To není, jo. A pod nima rozklikneme VCP, to znamená Virtual COM Port, virtuální sériový port. A tady už si vybereme ty drivery, co chceme. My máme všichni Windows, tady teda z našich účastníků, jo. Takže si tady stáhnete ty drivery pro Windows. Počkej, ještě můžeš to... Drivers tady. A stáhnete si, že jo, asi máte 32-bitový, nebo máte někdo 64-bitový. Tak si stáhni drivery pro 64-bitový. Jo, a vy kluci máte 32-bitový, nebo? Taky. Tak si stáhněte taky 64-bitový. No? Se na to kliká. Myší se na to kliká. Nemá myš. Kurzorem. Kde mám tiskárnu? Tamhle pod stolem. Pod stolem. Tak. Jo. A ty drivery pak teda jakoby stáhnete. Asi by bylo dobrý, kdybyste si stáhli. Tady by měla být někde executable installation. Jo. Doporučuju teda, když to stáhnete, stáhnout si tady Certified Available as Setup Executable. Tady. A to vám stáhne exe soubor, který to nainstaluje. Protože jinak se musíte hrabat v těch správcích zařízeních a všech těch věcech. A to není úplně jakoby... Jo, takže tady to jakoby to mělo nainstalovat. Ale zase jakoby... Uvidíte, no. Tak, tím já bych teda teďka tohleto ukončil. A